Takže můžeme? Ano. Tak jo. Tak, pane Pištěku, v oboru filmového kostýmního výtvarnictví patříte bezesporu k legendám české, ale zejména světové kinematografie. Připomeňme našim čtenářům a divákům, že jste autor kostýmů dosud jedinému českým státem uznanému filmu jako Národní kulturní dědictví Markéta Nazarová, držitel Oscara za kostýmy k americkému velkofilmu Amadeus, nebo držitel Césara za evropskou koprodukci Valmont. Zajímalo by mě, který způsob natáčení vám vyhovuje víc? Zda český, hollywoodský anebo evropský? Jednak je to hrozně, když začíná být legenda. Nejlepší je být začátečník. Jakože je legenda, tak je to vše. A tyhle dvě filmování, dvoje filmování se nedá míchat. To jsou hrušky a jabka. Jedno je natáčení v Česku a jedno je natáčení v Americe. To se nedá srovnávat, to je prostě něčím jiným, ale já nemůžu říct, že by mě něco vyhovovalo líp, protože pokaždý to dělám ze stejným nasazením. Samo sebou velice zvláštní je, že lehčí práce, co se peněz týče, ale nákladu na to bylo vždycky lepší tady za sociální, protože tak jak se raním, film je nejdůležitější umění a dohadování se s americkým producentem je vždycky dobrodružství. A tady samozřejmě z socialistického krev netekla, to bylo všechno nejdůležitější. Markéta Lazarová je filmové dílo, které se naprosto vymyká standardům českého filmu. A to zejména tím, že každý, kdo se na filmu podílel, ze sebe dostal co nejvíc. Na vašich kostýmech ve filmu mi naprosto dostává autenticita. Přesně takhle si představuji, že lidé chodili ve 13. století. Jak jste se na to připravoval, když z té doby se nám dochovalo tak málo artefaktů a písemných pramenů? No, to je prostě otázka studia a debat, dlouhých debat s režisérem. Protože opravdu knižní materiál je strašně řídký. Je několik kancionálů, kde můžete najít a většinou vám to přinese ještě potíže, protože zjistíte nějaký termín, jako třeba smolník pro zbrojnaše a nikdo v muzeích vám řekne, co to vlastně bylo. Takže vlastně to byla taková detektivní práce, dostat se k tomu, co vlastně byl smolník. A pak jsme se dostali k tomu a ta autenticita potom byla nespochybnitelná. V dnešní době, kdy se maximálně zjednodušuje, se šmahem odsuzuje domácí tvorba v době normalizace. Přesto zde vznikla minimálně v první polovině 70. let řada ambiciozních děl, byť se pak velmi obtížně dostávaly za hranice. Máte z této doby nějaký film, na kterém jste pracoval a jste na něj pyšný? No jeden vlastně, první můj film byl jeden z nejlepších a to byla Holubice na Čelově. Já to vzpomínám, velmi rád, že tam jsem dělal takový širší spektrum práce na tom filmu. No a posléze výborný film byl Údolí včel, to byl znamenitý výprav. A pak některé filmy třeba strašně rád vzpomínám na Krejčí kuzi, takže určitě se našlo pár filmů, na kterých člověk může vyhrnout. Film, který znají desítky milionů diváků po celém světě, se jmenuje Amadeus. A vy jste jako autor kostýmů za něj získal nejvyšší filmové ocenění pro profesionální filmaře amerického Oscara. Podle jedné legendy vás Miloš Forman musel přemlouvat, abyste se na filmu podílel, protože si myslel, že vás ta nabídka nebude zajímat. No tak to je legenda, pouze. Ponieważ pravda je úplně jiná. Začalo to tak, že jenom uprostřed noci mi zvonil telefon zrovna tady Miloš. A bylo to velice krátký, rychlý a jednoduchý dotaz. Zase mě troufli ještě na velký film. Já jsem řekl, samozřejmě, a tím to skončilo. To začalo hodně fungovat. Ale musím říct, že důležitou roli v tom rozhodnutí sehrál Jirek Ondříček, který už byl právě v Americe a připravoval ten film.
A když tam přišlo vlastně otázka, kde by měli dělat ty kostýmy, tak oni si byli vlastně dobře vědomi, že žádný americký návrhář kostýmů má jenom velice kusí vědomosti, a to nevypadala Evropa na Dantově roce. Takže soudili jednak, že se to bude točit v Praze, hlavně, kdyby to měl být prostě Evropa. No tak to pravděpodobně. Nikde jsem se nedočetl, jaký jste měl pocit, když jste se dozvěděl, že jste v ohromné konkurenci kostýmních barevníků vyhrál. Jen připomínám, že tehdy byli nominováni například tvarnice za filmce Stanu Indie, David Alina, kostým drama Jamesa Ivoryho, dobový film z 30. let Roberta Bentna, či City Petra Hayense. Jaký jste měl pocit? No, tak na to už jste jako dnešní dobu připravovali tím, že probíhají ty nominace. Když už se budou nominovali, tak ty, když si říkáte stokrát, to nemůžu dostat, tak to bylo, že jo, a všichni ostatní kolem vás to říkají, tak v koutku duše, v moci, vám to vypadalo, co by se náhodou stalo, kdyby to dopadlo. No a pravda je ta, ať my se všichni víme, že skutečně je to tajemství do posledních chvíle. To se neví až do toho okamžiku, kdy ty dva kapíci vyndají z kušlíku zalepení obálky, a tady to bude. No, a takže já jsem potom propadl takový jako bez naději, že jsem vlastně nebyl připravený. A když to dopadlo, tak jsem nebyl upravený, nebyl jsem zapnutý sapo. Prostě bylo to strašně hektický a nerad na to vzpomínám, protože vím, že jsem nebyl suverénní. A na závěr otázka, kterou jsme zatím položili všem, tady jsme zpovídali. Který film shledáváte jako mistrovské dílo z hlediska kostýmů? No tak v první řadě je to Markéta Lazarová, to je prostě už co, něco takového se už neodehraje. No, protože to byla, tam bylo nejširší pole pro fantazii, no, protože vycházeli jsme z toho, co ta, taková ta čelic bojnická kozlíková, z čeho mohla vyrábět ty svoje předměty. A teď nám vycházelo eliminací, že měli dřevo, kamení a žijecí kosti. A teďka z toho musíte vycházet a pustit tu fantazii na špaci. No samou sebou bylo nesmysl říkat, že ne Amadeus, ale pro mě osobně je můj jako přínos, bych řekl, že je lepší ve Valmontovi. Víte, protože už jsem věděl spoustu věcí, které jsem na tom Amádovi teprve hledal. Tak já vám děkuji za rozhovor a ještě my na závěr vždycky dáváme zpovídané osobnosti dárek. A my se zeptáte, jak tu mám oblíbenou kolíčku. A to je teda kniha, kterou jsme napsali, vydali. A je tam i váš Amadeus. Takže každopádně moc vám děkujeme za rozhovor a tohle je pro vás, protože jste to s námi přetrpěli. Šum do postele. Já jsem dnes drcelej dneska. Tak děkujeme. Ještě se napiju. Škoda materiál.